V neděli 19. září ve Slavkovském zámeckém parku slavil Dobrovolný svazek obcí Ždánický les a Politaví 15. výročí vzniku. Zde se návštěvníkům představovaly sdružené obce. Mikroregion Ždánický les a Politaví je dobrovolný svazek obcí ležících v přechodné oblasti mezi Slováckem a Hanou, které bývá označováno jako Hanácké Slovácko. Obce se prezentovaly jednak propagačními panely, bohužel ten bučovický již tradičně chyběl, nebo na stáncích propagačními materiály. Každá obec se také prezentovala kulturním vystoupením. Bučovice reprezentoval Karel Gott Revival a nutno podotknout, že ze vší vervou a naplno, a možná právě proto při zpěvu bučovického božského Karla začalo i padat listí ze stromů. Z některých obcí na akci zavítali i různí výstavovatelé se svými výrobky. Součástí oslav bylo i vyhodnocení tradiční cykloakce s názvem Ždánickým lesem a Politavím. V této akci musí cyklisté z jednotlivých obcí projet všemi obcemi sdruženými v tomto svazku a do prezentační knížečky zanést razítko navštívené obce. V tomto roce se nejvíce cyklistů zúčastnilo právě z pořádajícího Slavkova. Na druhém místě skončila početná skupina z Křižanovic. Aby tak jako letos a minulé ročníky, aby i příští rok vás na kole sedlo hodně. Ti bučovičtí byli zastoupeni 14 cyklisty. Cigánková Ludmila, Číšková Radka, Ellen Pavel, Ellerová Jitka, Hladil Zdeněk, Matulová Miluše, Petřík Zdeněk, Slezáček Milan, Šebesta David, Volek Roman, Zeman Jiří a Zemanová Anna. V neděli 19. září bučovický okrašlovací spolek v rámci Dnů evropské kultury prováděl návštěvníky s přístupněným bučovickým židovským hřbitovem z náhrobky se 17. až 20. století. Zájemci o historii Bučovic tak měli možnost po delší době nahlédnout do těchto pětních zrekonstruovaných prostor. Vždyť ještě nedávno byl židovský hřbitov v žalostném stavu. Hřbitov byl zarostlý trávou a křovím, ležely zde poničené a vyvrácené náhrobky. V tyto dny však je již hřbitov vyčištěn od přerostlé vegetace a poničené náhrobky jsou uvedeny v původní stav. Návštěvníci si zde mohli prohlédnout vše za odborného výkladu, připraveného okrašlovacím spolkem, a také se zde mohli seznámit s historií a působností bučovických židů i konkrétních jednotlivých rodin. Například jaké zde působily významné židovské rodiny a jaký byl jejich přínos pro město, či v jakém oboru zde podnikali. Celkový výklad trval asi půl hodiny a hřbitov navštívilo zhruba 120 návštěvníků. I když se blíží konec volebního období, jsou v plném proudu některé investiční stavby města Bučovice. Výstavba biokoridoru Vícemilicí je v plném proudu. Jaké práce probíhají právě nyní? Tak v letošním roce byla započata výstavba rybníku ve Vícemilicích v časovém a věcném harmonogramu. A nyní při krásném počasí můžeme vidět, že práce úspěšně pokračují při maximálním nasazení techniky. Můžeme vidět, právě se započínávají dělat základy pro hráze a jejich samotné nasypávání a hutnění. Můžeme také vidět, že už jsou vybetonovány částečně objekty, požerák, to znamená výpustný objekt, a nápustný objekt, který se dělá ze strany od splavu.
Na bytovkách u škol vládne čilý pracovní ruch. Jaké práce jsou právě v těchto chvílích prováděny? Takže v letošním roce je rekonstruováno celkem 70 bytových jednotek. Je to v lokalitě u škol cca 5 bytových domů. Je to celková rekonstrukce spočívající v zateplení obodového pláště, izolace střechy, výměna oken. Tím se podstatně zlepší kvalita bydlení obyvatelům, s tím, že samozřejmě poklesnou i náklady na vytápění a celkovou energetickou bilanci objektů. Celkové finanční náklady jsou odhadovány na cirka 12 milionů a spolupůsobí tady dotace ze Státního fondu životního prostředí Zelená úspora. Termín dokončení celé akce bude prosinec letošního roku. Nacházíme se na hřišti základní školy 710. Co probíhá zde? Zde probíhá, jak můžeme vidět, výstavba nového sportovního hřiště. Je to víceúčelové sportovní hřiště s umělým povrchem třetí generace. Tohle hřiště by mělo sloužit široké veřejnosti a taktéž samozřejmě žákům areálu škol 710-711. Na posledním zastupitelstvu proběhla informace o plánované rekonstrukci kanalizace v Marefích. Už jsou známe nějaké podrobnosti? Tak už to, že tady stojíme dneska venku v Marefích, je jasné, že zpráva je dobrá. Město Bučovice získalo dotační titul na kanalizaci jak pro Marefy, tak i pro Čerčín, čímž bude celé město odkanalizováno. Už je znám i termín zahájení rekonstrukce? Tak zatím bude ještě probíhat příprava této stavby, ale předpokládaný termín by měl být druhá polovina roku 2011. A tím je vlastně dána náplň zastupitelstva pro další 4 roky, což bude realizace těchto dvou akcí a k tomu ještě dokončení zateplování základních škol. Takže 4 velmi velké akce pro město Bučovice v následujícím období. 30. září za účastí členů zastupitelstva Jihomoravského kraje přestříhla starostka města magistra Šárka Šilerová společně s ředitelem Střediska zdravotních a sociálních služeb inženýrem Jurajem Roháčem slavnostně pásku a tím oficiálně předala našim spoluobčanům do užívání revitalizovaný objekt polikliniky. Před malou chvílí byla slavnostně hlavně oficiálně předána do užívání budova bučovické polikliniky. Co se zde změnilo? Tak dnešního dne, vlastně bezmála po 40 letech, vystoupila Polinka Bučovice ze svých šedí a zařadila se mezi důstojná zařízení poskytující zdravotní péči, srovnatelná s obdobnými zařízeními nejen na okrese Výškov. Došlo vlastně k komplexní výměně oken za plastová, zateplení budovy a tato záležitost se týká nejen vzhledu optického, ale představuje značné náklady, zejména náklady na vytápění. A další věcí takovou je to, že tato akce zajišťovaná městem Bučovice stála 8 850 000, z čehož 5 milionů bylo poskytnuta dotace z Evropské unie a zbytek uhradilo město. Na druhou stranu tím novým kabátem byly zvýrazněny ostatní nedostatky, které potřeba dál napravovat. To znamená oprava povrchu parkoviště, vstupní komunikace. Dále se snažíme vylepšit interiér budovy obnovou nátěru, instalací informačních tabulí pro klienty, kteří jsou zde poprvé nebo zde nebývají tak často. Všichni zúčastnění se shodli na tom, že bylo správným rozhodnutím ponechat zařízení v majetku města a garantovat tak spoluobčanům významnou škálu lékařských oborů od praktických lékařů až po odborná pracoviště dentistů, ortopedie a dalších. Provedenými úpravami získají lepší prostředí pro nezbytné lékařské úkony jak občané města a jeho okolních obcí, tak i lékaři a jejich zdravotnický personál. V minulých dnech započala oprava kaple Žarovských, stojící za Bučovským kostelem. Tato budova již delší dobu vykazovala havarijní stav, hlavně co se týče statiky. Jednou z prvních prací na celkové rekonstrukci objektu bylo tzv. Svázání stavby v úrovni věnce. Další prací, která bude následovat, je posílení základové části, aby nedocházelo k dalšímu rozpínání budovy. Na tuto rekonstrukci budou použity získané dotace z havarijního programu Ministerstva kultury. V
minulém týdnu jsme vás informovali o zahájení rekonstrukce kaple Žarošských, na níž je k financování využito fondů z havarijního programu Ministerstva kultury České republiky. V těchto dnech pokračují práce na opravě základů stavby. Je to další nutný krok k posílení statiky budovy, která se nalézá v bezprostřední blízkosti frekventované silnice vedoucí Bučovicemi směrem na Vyškov. Pokračuje oprava kaple Žarošských. Jak jsme vás již informovali v jedné z předcházejících reportáží, dochází v těchto dnech k dokončovacím pracím na zpevnění statiky objektu, a to konkrétně v základové části. Zde je zesílena základová část pomocí betonové armatury a byly provedeny meliorační práce. Veškeré práce budou provedeny do konce letošního roku a budou využity finance z fondů Ministerstva kultury. Na 2. listopad připadá významný svátek připomínající naše blízké, kteří už bohužel nejsou mezi námi, a tím je památka zesnulých. Na Bučovickém hřbitově je to samozřejmě znát ve zvýšené návštěvnosti občanů, kteří zušlechtují hroby svých blízkých. Správu a údržbu hřbitova mají v kompetenci technické služby města Bučovice. V tomto roce tato společnost zahájila výstavbu kolumbária u horní hřbitovní zdi. Zde pomalu, ale jistě vyrůstají schránky pro urny. Od 11. října tohoto roku tedy mohou občané uzavírat nájemní smlouvy na pronájem místa v kolumbáriu na hřbitově Bučovicích. V případě, že o tuto službu máte zájem, veškeré formality vyřídíte v sídle technických služeb města na Sovětské ulici 758 Bučovicích s paní Vrabcovou. Případné dotazy můžete také volat na telefonní číslo technických služeb 517 380 140. Pro úplnost ještě dodáváme, že cena ročního pronájmu činí 350 korun. 28. říjen patřil oslavám vzniku samostatného Československa v roku 1918 a tak na tento den připadá státní svátek a také den volna. Protože připadl na čtvrtek, vedení bučovických škol využilo možnosti tzv. Ředitelského volna i na pátek. Pro žáky a studenty tak nastaly 4 volné dny. Nejinak tomu bylo i na základní škole Bučovicích na školní ulici 711. Zde však právě tyto dny byly využity k dokončení výměn nevyhovujících starých dřevěných oken za nové, plastové. Práce spadají do projektu rekonstrukce obvodového pláště základní školy 711 Bučovice. Zde budou využity dotace Státního fondu životního prostředí. V tomto roce tedy již byly nebo budou vyměněna okna a bude provedeno zateplení půdy. V roce 2011 pak bude provedeno celkové zateplení fasády. října pořádala mateřská škola Vicemilice ve spolupráci s rodiči tradiční večerní dýňobraní. Celá akce začala výstavou vytvořených dýňových strašidel před budovou školky. Ke každému dílku byla přidána visačka se jménem a také byla dýně rozsvícena, jak se na dýňobraní sluší a patří. Okay.
úvodu děti všem přítomným zaspívali dýňovou písničku a následně se již s rodiči vydali na tajemnou stezku, kde museli splnit několik úkolů. Celé putování končilo u dvou čarodejnic, kde na děti za předvedené úkoly čekala sladká odměna. A jelikož říjnové večery bývají již chladné, ve finále byl pro děti připraven teplý čaj a menší ohýnek k opékání špekáčků. Ježibab s jedním uchem, jako hejno letí duchem. Letí, letí, v letu svačí, věd ježibab na tryskáči. Věd ježibab s jedním nosem, volá na mě Arnoš pocem. A když nejdu, tak se štětí, věd ježibab na koštěti.